je svatba mého přítele, to jmenuje, nebo narozeniny mého přítele, ale to se dochovalo asi jenom 630 minut toho filmu, protože... Já jsem 630 kopií. Vyhořel v sklad. Aha, vyhodil jsem se z toho. A pak byli vlastně gauneři, že jo? Taky kultovní záležitost. Ale má Pulp Fiction, 4 pokoje, Jackie Brownová. A ne, prostě Pulp Fiction, to je od něj nejlepší film. A pátý film byl vlastně... A vypomáhal asi City, vypomáhal ještě. A jak se to zvětšuje? A hrál Desperadu. Tohle je Ale mám tu tady Halemný Parchenti, Greenhouse, City, Kill Bill 2, Úžasně natočený film. Jackie Brown, 4 pokoje, Pohotovost, Pulp Fiction, Gauneři, My Best Friend, Birthday, narozeniny mýho nejlepšího kamaráda, no. To je všechno asi, co má tady. První, no a zase. Jiří, ty jsi úplně baleťák. Plátím tím tajřem, vole, plasty. Vyhodím se nějak zpátky. Down. Plasty. Mental Lutek. Chceš, že nezacínkali zuby, ty vole. Znovu, Lorníku, připrav si obličej. Co to jsou vosičky? Jo, bráci. To já nemůžu. Tak aspoň polky ho Já jsem alergik, ty debil. Dobře. On prý nepolíká. Čelíčko. První film byl v 87. mají narozeniny mého nejlepšího kamaráda.